dobrovolní hasiči ze Zabružan na Teplicku si ke svému 70-letému jubileum nadělili pěkný dárek. Dnešní den je pro naši jednotku splněn velkýho snu, protože naše jednotka v rámci dotačního fondu IROP získala do užívání nový zásobový automobil Scania CAS 30 pro velkokapacitní hašení a bylo to dodáno firmou THT Polička a vozidlo je postaveno v podstatě na klíč díky přispěním obce, státu a Evropské unie. Začátky žádosti o dotaci byly loňského roku v lednu, kdy jsme zjistili, že můžeme se zažádat o dotační titul. To trvalo cca 4 měsíce a v červenci loňského roku naše jednotka získala dotaci na nákup nového vozidla. Celková cena vozidla byla 7 milionů 765 tisíc. Kde Evropská unie se podílela 85%, 5% se na to podílel stát a 10% obec. To nejdůležitější asi bylo přesvědčit vůbec členy, že to má smysl a přesvědčit obecní zastupitelstvo, že to má smysl vůbec sem dostat takovýhle auto a vůbec žádat o tu dotaci, protože my jsme měli, vůbec jsme chtěli repasovat naší Tatru 815 a říkali jsme jim, že cena té repase bude asi taková stejná jako pak cena tady toho vozidla, když 90% je cena té dotace, kterou nám poskytnou a 10% je cena, co pak zaplatí obec. Takže to bylo asi nejdůležitější přesvědčit vůbec to zastupitelstvo a dostat se do té fáze. Ty jste vlastně rádi, teda, že auto máte doma? Samozřejmě, že jsme rádi, že tady stojí. Naše obec Zabrušany velice dobře spolupracuje s naší jednotkou sboru dobrovolných hasičů. Za námi vidíte nově pořízené požární auto, které včera jsme převzali v továrně v Poličce. S klukama ze sboru i s holkama je super spolupráce, můžeme se na ně obrátit, spolehnout v jakékoliv situaci, ať se to týká kácení stromů, údržby, úklidu v obci, takže prostě můžu všem starostům doporučit mít dobré vztahy se sborem dobrovolných hasičů. Pro Události 112 Honza Vraný, Zabrušany na Teplicku.